tak posadil. A velký díl se tak posadil, protože první ročník tohoto kapu měl hlavní půdě. Poděkování samozřejmě tam si také hráčů do všech zúčastněných klubů, že přistoupili k akci na téhle letoku. Celý turnaj se navíc dostal do povědomí dalších celků a my už teď víme, mimo jiné, že i kluby z KHL mají opět o účast v příštím druhém ročníku Malfo Cupu velký zájem. Nejlepším brankářem
a věřím, že se tady